Takže máte tu uniformě! Víte co? Tak můj nervy! Rozumím, on byl... Vy na to můžete! Vy na to můžete! Proč jste mě nastavili? Proč ne? Proč ne? Pojďte, pojďte! Prosím tě, my to tady máme všechno pochytaný. Jo, my to máme prosím tě pochytaný na té NSK, celý obsah té tramvaje. Jo, ono jich nakonec bylo třeba 8. Potřebovali bychom teda vědět, jak vypadá ten zraněnej.